Krásný den, dámy a pánové. Dnes vás vítám v Kupařovicích, malebné obci vzdálené pouhých 30 minut jízdy autem jižně od centra Brna a 10 minut od Pohořelic. Ve výhradním zastoupení vám dnes nabídnu tento krásný rodinný dům s pěknou zahradou. Pojďte se na něj podívat. Částečně podsklepený cihlový rodinný dům o celkové zastavené ploše 277 metrů čtverečních je umístěn na rovinatém pozemku o rozměrech 1058 metrů čtverečních. Uliční část domu o šířce 18,45 metrů má jihovýchodní orientaci a umožňuje přístup do dvorního traktu průjezdem z ulice. Zastavená část pozemku má půdorys tvaru písmene L. Stavebně technický stav nemovitosti je velmi dobrý a jeho dispozice vzhledem k regulacím územního plánování umožňuje rozšíření obytné části o celé další patro. Střecha objektu je sedlová z pálených taší. Vícegenerační rodinný dům je rozdělen na dvě bytové jednotky, které jsou umístěny v prvním nadzemním podlaží. Jedná se o 4 KK po rozměrech 162 m čtverečních. KK o rozměrech 56 metrů čtverečních s terasou orientovanou na sever. Zdrojem tepla v bytě 4KK je ústřední topení, které je napojeno na plynový kotel Wisman s průtokovým ohřevem. V bytě 2KK je zdroj tepla řešen elektrickým a podlahovým topením. Teplou vodu zajišťuje boiler. Dům je svou dispozicí přímo určen k modernizaci. Může vypadat třeba takhle. Rodinný dům je připojen na obecní vodu, kanalizační, elektrickou i plynovou přípojku. Na zahradě aktuálně proběhly terénní práce a je zde připravený výkop pro bazén. To byla paráda. Co na to říkáte? Pokud vás rodinný dům zaujal, neváhejte mě kontaktovat a můžeme se potkat přímo zde v Kupařovicích. Budu se na vás těšit.